prvním 2 úlohám tohoto týdne jsme měli opět výchozí text. A nyní se ptáme, ve které z následujících částí vět z výchozího textu se vyskytuje sloveso v činném rodě. Tohle je dobrá otázka v tom, že vlastně nepotřebujete číst celý ten text, nepotřebujete chápat, o čem ten text pojednává, stačí se podívat pouze na ty vyznačené úseky a zjistit správnou odpověď. Nyní tu tedy máme ten činný rod. Tak, činný rod je jedna z kategorií sloves a kromě činného rodu existuje ještě trpný rod. Takže každé sloveso vlastně je buď v činném nebo v trpném rodě. A teď je důležité je rozlišit. Tak, takový základní příklad, který se často uvádí na rozlišení činného a trpného rodu, je věta: učitel chválí žáka. V téhle větě jde o činný rod, protože podmět té věty, což je učitel, vykonává nějakou tu činnost. On chválí toho žáka. Že ano? Takže přímo ten podmět té věty koná tu činnost. Je to jasné. Pak ale máme větu žák je chválen učitelem. Tahle věta vlastně vypovídá o tom samém, ale zní trošku jinak. Žák je chválen učitelem. V této větě je podmět žák a ne učitel, protože se ptáme kdo co, žák. A teď vlastně to je chválen, je tady přísudek, jenomže to nedělá ten žák. Žák nikoho nechválí. Že ano? Chválí pořád ten učitel. Ten učitel je pořád ten, co chválí, ale už není v roli toho podnětu. To znamená, že v této větě je to v trpném rodě. Ten žák, ten podnět, vlastně jakoby trpí tou činností. Jo? On je chválen, jakoby to jde na něj, ta činnost jde směrem k němu, jo? Od toho učitele. A podobně to funguje v kterékoliv další větě. Nesmíme zapomenout, a právě v tomto cvičení se to projevuje, že můžeme tu větu také převést do minulého času. Takže nemusíme říct pouze žák je chválen učitelem, můžeme říct žák byl chválen učitelem. A pořád je to ten trpný rod. Stejně jako učitel chválil žáka, tak to máme zase ten činný rod. Tak, zde máme tedy 4 příklady a vidíme třeba, vezmeme si třeba větu, třeba tu třetí. Je uváděn coby člen polského klubu. Je uváděn, tady vlastně máme ten přítomný čas a je to vlastně stejná situace jako to je chválen, že jo? Je uváděn. Vidíme, že tady je ta stejná struktura, takže ten člověk, ten šlechtic, o kterém se mluví, tak je uváděn coby člen polského klubu. Ano, takže on vlastně v té větě nic nedělá. On je podmět té věty, ale nic tam nedělá. Ale je uváděn, takže někdo ho uvádí, tady nevíme teda kdo, prostě víme pouze to, že to není on. Že nedělá on tu činnost. To by muselo být třeba, že ten August uvádí někoho někam. Jo, pak by to byl právě ten činný rod. Ale tady je uváděn, takže trpný rod. Stejně jako v té 4. větě. Za polský klub byl zvolen. Zase byl zvolen, to znamená, že někdo jiný ho zvolil a proto on je v pozici toho trpného rodu. Kdyby zase byl činný rod, tak by muselo být zase on zvolil někoho. Pak by to dělal přímo on, aby to byl činný rod. Ale tady ne, tady je to ten trpný. No a zbývá nám Ačko a Bčko, tak správná odpověď je, teď už asi byste na to měli přijít, je to Ačko, byl poslancem Říšské rady, protože tady přímo něco dělá. A co tady dělá? No, dělá to, že je tím poslancem. On byl poslancem, takže on byl tím poslancem, takže on dělá tu činnost, jakože je tím poslancem. Kdežto v tom Bčku, opětovně jsem byl delegován, zase. On byl delegován. Zase někdo ho delegoval. Jo? Neudělal to on sám. Takže tady vlastně vždycky vidíme tu stejnou strukturu jako. Měli jsme ten příklad. Byl chválen, tak máme byl delegován, byl zvolen, je uváděn, ale byl poslancem už je něco jiného. Tady už nemáme to, vlastně to sloveso, jak tam máme to delegován, uváděn, zvolen, tak tady nic takového není. Tady je prostě jenom byl. A pak už máme, čím teda byl, že byl tím poslancem. Takže tohle je ten rozdíl mezi činným a trpným rodem. Odpověď tedy A. A druhá úloha se ptá na zájmeno a jeho druh ve výchozím textu. Takže nezbývá, než si prostě pročíst celý ten text a snažit se zachytit tedy to zájmeno. Správná odpověď se nachází na 5. řádku, je to slovo ho. Kdy ho do vídeňského parlamentu delegoval Haličský zemský sněm. Takže zájmeno ho
zájmeno tedy zastupuje nějaké jiné jméno, tak tady zastupujeme vlastně pořád toho šlechtice, o kterém mluvíme, o toho politika. Takže místo abychom uvedli jeho jméno, tak řekneme ho. No a co je to za druh zájmena? Tak potřebujeme zjistit, jaký je první pád toho zájmena. No a první pád od toho ho je úplně jednoduše on. Protože máme on a bez něho proti němu vidím ho, to je ten čtvrtý pád. Šestý pád o čem, takže o něm. Sedmý pád s ním. A všechno to patří pod to on. Takže napíšeme správnou odpověď ho a je to zájmeno osobní. Potom tu máme další dva úkoly. Tentokrát vždycky z nějakého krátkého textu máme zodpovědět na jednu otázku. První tu máme, který slovní druh se nevyskytuje v tomto textu. A jsou tu 4 možnosti: příslovce, předložka, spojka a částice. Tak, jelikož ten text je krátký, tak si zkusíme prostě pojmenovat každé to slovo nějakým slovním druhem. Tak začínáme středně. Středně, už podle toho, jak to vypadá, to je příslovce, protože se ptáme jak středně. Kdyby to bylo střední, bylo by to zase přídavné jméno. Tady je to příslovce, že tím pádem už áčko to nemůže být. Pak máme velké a primitivní, to jsou obě přídavná jména. Ptáme se jaký nebo jaké, jaká, takže jaké jsou to druhy, jsou to velké druhy a jsou to primitivní druhy. Zároveň tady tohle celé vlastně je přívlastek postupně rozvíjející, protože máme několik rozvití toho podstatného jména. A tím jsme vlastně prozradili, že druhy je podstatné jméno, stejně jako Tyrannosaurů je podstatné jméno, byly nalezeny, tak to máme přísudek, takže to jsou slovesa. V je předložka, v je prostě vždycky předložka, určuje nám prostě nějakou lokaci, tady máme v Severní Americe, takže tím pádem už víme, že Bčko to také nemůže být, protože předložku tu máme. Severní přídavné jméno, Americe podstatné jméno, už je příslovce opět, protože příslovce kromě toho, že odpovídá na otázku jak, tak odpovídá na otázku kde nebo kdy, takže se ptáme kdy, no už. Pak máme z, opět předložka, vždycky si všimněme, že ty předložky stojí před nějakým podstatným nebo přídavným jménem, jako to severní nebo tady to období, tím pádem období podstatné jméno, jury opět podstatné jméno. Pak máme během křídy, tak během je v tomhle případě opět předložka, zase stojí před nějakým podstatným jménem a určuje nám opět nějaké to zařazení do času nebo místa, takže během křídy, jako v době, kdy tady byla křída. Pak máme to asi, to je takové zajímavé, je to určitě neohebný slovní druh, protože se pořád vyskytuje v tom jednom tvaru. Nemůže to být příslovce, protože nám neodpovídá na tu otázku kdy, kde, jak. Jo, na to se nedá odpovědět asi. Jo. Můžeme říct třeba jak, tak řekneme tady to středně, nebo rychle, dobře, hezky, ale asi to nám tam úplně nefunguje. Takže příslovce to není, předložka také ne, protože vidíme, že hned zatím následuje předložka před a předložka před předložkou, to by nedávalo úplně smysl. A navíc to neurčuje žádný ani ten čas, ani to místo a to, co většinou dělají předložky. Proto nám zbývá vlastně částice. Spojka to být taky nemůže, protože zase nespojujeme žádné dva větné členy ani žádné dvě věty, takže spojka to není, je to částice. Asi bude vždycky částice. Před máme tedy předložku, tím pádem už vlastně víme, že správná odpověď je za C spojka. Spojka tam opravdu není. Když se to ještě teda dojedeme, 81 číslovka samozřejmě, milion také číslovka, lety podstatné jméno, se je součást slovesného tvaru, s tím stali, z je zase předložka, nich je zájmeno, oni je klasicky zájmeno. V tomhle kontextu jako stali se z nich oni dobře známí predátoři, tady je to spíše částice, to úplně nemusíte vědět, tohle není tak důležité, hlavně abyste poznali tu částici asi, ale i tady to oni funguje vlastně jako částice. Dobře je příslovce, známí, ikoničtí jsou přídavná jména, predátoři je podstatné jméno.
Takže opravdu jsme nenalezli žádnou spojku. A poslední úloha, kolik předložek se vyskytuje v této větě, máme tady krátkou větu a ta obsahuje pouhou jednu předložku. Jednu neslabičnou předložku k, prostor k tomu, nic jiného předložka není. Co by nás mohlo zmást? Třeba to pokud je spojka, ta spojuje právě tu první a druhou větu, mohli bychom to prohodit, abychom si to lépe představili. Dáme parlamentu prostor, pokud bude třeba. Je to spojka, která připojuje vedlejší větu podmínkovou. Jinak tam nic nemáme, aby opět spojka, než opět spojka, jsou to všechno výrazy, které prostě stojí na začátku těch vět a připojují ty ostatní věty, takže je to úplně všechno, je tam pouze jedna předložka.